Mikové, to jsem já, Herkules. Zase jsme tu měli skandál, no teď se podívejte sami. Maminka sem vážně pozvala tohohle otravu. To si snad dělá srandu. Já si myslím, že je asi hraší na cimbuří. A představte si, že se jmenuje Rookie, což znamená v překladu začátečník. To sedí jako prdelka na nočník. Nechal si házet klacky a aportoval je, no teda, to by bylo úplně pod mojí úroveň. A celou dobu si se mnou chtěl hrát. Vr. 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 Dej pokoj. Vr. Řekl jsem, dej pokoj. To zase bude nějaká doba, než ten pochopí, kdo je tady šéf. V každém případě bylo na čase, aby někdo tomuhle drzounovi ukázal, jak se věci vůbec mají. OK, Rookie, sleduj mě nenápadně. Řekl jsem nenápadně. Tak, napřed očuchat. Když to obzvlášť dobře voní, tak se v tom vyválíš. Nejlépe ze všech stran, aby byl kožíšek pěkně navoněný. To člověk je vždycky pořádně vytočí. A pak zvedneš nožičku a hezky si to označkuješ. Takhle. To je úleva. Teď jsi na řadě ty. A až budeš hotovej, tak se ke mně zase přidej. Na tomto stanovišti šklízujeme sousedy, jestli náhodou neskrývají nějaké polokriminální živly. Zde se zastavíš a krátce pozoruj. No počkej, počkej, kam jdeš, ještě nejsme hotoví. Tak, první rundu máme za sebou a jde se dovnitř. Já půjdu jako první. Hele, sypej ven. Řekl jsem, že já půjdu první. Uf. Uf. Napředu já. No počkej, kam jdeš, ty jsi snad hluchej. Koukej sypat ven, ale honem. Ježiš, on mi jedá pokoj. Přestaň mi čuchat na pindíka, nebo tě kouknu do prdelky. Tak, teď jdu já a teprve teď ti dovoluju, aby si vstoupil. Půjčil jsem Lukimu moje hračky a co to trdlo zase dělalo, nechal si je házet a aportoval. Ach jo. A vůbec celou dobu byl ten malej otrava rozjančenej a až moc veselej. Tyhle dnešní děti, no počkej tati, ty se s ním mazlíš, to snad nemyslíš vážně. To je skandál. Abyste si ale nemysleli, že jsem starý Neruda, rozdělil jsem se s ním o moje žrádlo. Dali jsme si společně plechovku Chihuahua, to je od Navky a maminka má pro vás na to slevový kód, ten vám napsala do infa pod videem. Ke své misce jsem ho ale tedy rozhodně nepustil, protože i moje pohostinnost má svoje meze. Poslouchej ty malej otravo, nechceš už jít konečně spinkat? Ne, on nechce, on si radši hraje. Ach jo, to je takový beznadějný případ. A teď si představte, tohle jsem měl celé 4 dny v mém revíru. No co mám k tomu ještě dodat? Skandál, úplný skandál. No dobře, no zase tak hrozné to nebylo, může nás zase navštívit. Vlastně jsem si to tak trošku taky užil. Pokud se nebude snažit omotat si moji maminku okolo těch svých chlupatých pacek, může zase přijít na návštěvu. Tak se mějte hezky a já vám všem přeju chlupatý den. Haf!